Dobrý podvečer, vážení přátelé. Tak už je tady zase pondělí. Zdá se vám taky, že ten čas letí stále rychleji? Mně to tedy utíká hrozně rychle. A jako každý pondělí mám toho na srdci pro vás opravdu hodně. A začnu mailem, který mi přišel minulý týden. A protože nebyl jediný, i když ty maily jsou různé, ale nesí se v jednom duchu, tak jim začnu. Náš posluchač se ptal, proč máme tak obanerované naše stránky, když máme na našem účtě, psal tehdy, 54 tisíc korun. Já jsem si dal ten čas, vážení přátelé, a spočítal jsem, kolik nás opravdu v současné době stojí náklady na vysílání. A budete se možná divit, jako jsem se divil já. 51 230 korun. 51 230 korun každý měsíc. A víte, čím to je? Jistě si pamatujete, jak před časem naše vysílání, především toto vysílání, tedy na dopisy posluchačů, bylo pod takovým tlakem útoků, že se nedalo téměř poslouchat. 3 vteřiny to běželo, pak to vypadlo. Nahodilo se to zase. Museli jsme přikročit k tomu, čemu jsme se právě z finančních důvodů bránili. Museli jsme zakoupit poměrně velmi drahý, ze zahraničí, platí se to v dolarech, takový ochranný program, který nám toto vysílání zabezpečí, aby odolávalo těm útokům. Jistě jste si všimli, že ty útoky už se tak neopakují. Jenomže oni se opakují, ale právě ten program je eliminuje a ti hekři nebo ti, kdo se tam snaží dostat, aby nám to schazovali, tak vymýšlí stále nové obchvaty a já nevím, co ještě, já tomu tak nerozumím. Ale vím, že se to musí neustále každý den, nejpozději jednou za 2 dny obnovovat. A to stojí každý měsíc poměrně dost peněz. Takže to byly 2 takové velké náklady, které jsme museli a musíme platit průběžně každý měsíc. Další věc, možná jste někteří zaregistrovali, když tady byl v loni koncem léta primátor, tehdejší primátor Kladna Milan Wolf, takže tady přišla, strhla se tady poblíž Kladna ohromná bouřka a vyhořel nám mixážní pult ve studiu Kladna, přes který tenkrát to vysílání jelo. A i když se vysílalo ze studia Beta. A protože se na tom mixážním pultu ve studiu Kladno se tam mixují všechny knihy, které my taky musíme kupovat. Vy, kteří posloucháte čtení na pokračování, tak to je všechno oficiálně nakoupené. Na to máme všechno doklady. A to taky stojí peníze pro vás, abyste si mohli poslechnout něco. Teď momentálně tam připravujeme, kolega Martin Duká připravuje skvělou knížku od Frederika Forsytha Den pro šakala. Skvělá kniha. Ještě lepší než film. Ale to stojí také peníze. Ale zpátky k tomu mixáku. Takže jsme tam museli koupit mixážní pult opravdu kvalitní. Stál 60 tisíc. A protože my šetříme každou korunu, tak jsme z ušetřených peněz, z vašich příspěvků, tak jsme zaplatili část peněz, bylo to 21 tisíc a nějaké drobné, a zbytek jsme museli dodat ze svého. A právě proto my všichni, kromě našich důchodů, ještě musíme pracovat, abychom takovéto nenadálé výpadky nebo náklady měli z čeho uhradit. Tak to jenom pro ty. Teď momentálně jsme zakoupili další mix, a to, abychom zase zlepšili vysílání, ten mix jsme zakoupili pro Ivetu Richtaříkovou do studia Lípa, aby já se s tím naučí manipulovat, protože to není nic jednoduchého, tak aby mohla vysílat i živě s interakcí. To znamená, abyste jí mohli i do jejich pořadů volat. A to taky není zadarmo. Takže na toto
se všechno ty peníze používají. A my jsme velice, velice vděční každému, kdo nám pošle jakoukoliv částku, anebo i klikne. A teď k těm banerům. Ono, ta reklama, to jeden klik je, prosím, halíř. Jeden halíř za klik. Ale pozor, před zdaněním. A ten halíř na ten jeden klik spadá do 19%. Takže když vy jednou kliknete, tak my z toho máme jeden halíř bez 19% daně, který potom musíme zaplatit v souhrnu. Takže opravdu, jak jeden ten náš takový spíš nepřítel napsal, že kam dáváme ty peníze, tak my těch peněz pro sebe nemáme moc, řeknu, téměř žádné. Navíc musíme platit firmy, které pro nás pracují, aby tento vysílání mohlo být nerušené, to znamená, aby byly stránky nerušené, aby byly obnovované, takže softwarovou firmu platíme. Musíme platit člověka, který nám dělá vykrývání, ten není členem týmu, ten to dělá za peníze, tak toho my musíme platit, abychom mohli vysílat 24 hodin denně. Reprízy se tam dávají. Takže nemyslete si, že to je něco jednoduchého. Vůbec ne. Podívejte se na ředitele České televize, který má 7 miliard a přesto řve, že je to pro vysílání České televize málo. Podívejte se, kolik má pan Soukup na televizi Barrandov reklam a ty reklamy jsou sakra drahé a přesto je televize Barrandov v červených číslech, protože měli nějaké velké investice. Takže nemyslete si, že mediální vysílání je věc laciná. Ono je totiž velmi rozdílné udělat si nějaké své stránky, nějaký svůj web, zaplatit si doménu a to je všechno. Pokud chcete mít licenci, pokud chcete mít všechno v pořádku, tak musíte platit všechny poplatky, které se k tomu, k tomu vztahují. A ty vůbec nejsou laciné. Například jsem dostal nabídku od jedné firmy, že by nám poslali namluvenou nějakou knihu o islámu. Zdalo se to být velice zajímavé. Ovšem, oni za to chtěli platit. Tak jsem jim z díky poděkoval, protože na to my popravdu nemáme. To je jenom kvůli tomu, těm mailům, co mi ti lidé napsali. Fakt je ten, že ten posluchač, velice slušný posluchač, nemluvím o těch sprostácích, ale těch je taky hodně. Ten se mi potom za ty výtky a za otázku na ty peníze slušně omluvil a já mu za to děkuju, protože já si vážím všech slušných lidí. Stejně jako si vážím všech, kteří nás poslouchají, kteří nám přispívají a kteří klikají, protože bez vás bychom to opravdu, ale opravdu neutáhli. Tak to bylo k tomu. Další věc. Jsem povinen vám oznámit, že, a to mi chodili SMSky, zase to je rušené, špatně to slyším a tak dále. Tady máme ten program vylepšený, že máme vidět na grafech a na tom monitoru veškeré technické záležitosti týkající se vysílání. To znamená, jakmile by nám vypadl zejmě tomu jeden kanál toho duálního vysílání, tedy starého, tak by se mi to tady objevilo. Jakmile by nám spadlo nějaké vysílání, tak se mi to tady objeví. Samozřejmě, když tady si stiším vysílání, ten jako mikrofon, a když hovoří někdo jiný, pak ho zapomenu zapnout v rámci tedy rozhovoru, tak to je moje vina. Samozřejmě o tom nehovořím, to je moje vina. A to se taky někdy může stát. Ale musíte si uvědomit, že to taky může být na trase. A právě k tomu mám velmi dobrou radu našeho kamaráda, skvělého člověka, dětského lékaře Pepi Žižky z Českých Budějovic, kterému vadilo, že i když nám potom se ptal, jestli nám to vypadávalo, a já říkám, ne, nám to šlo všechno v pořádku a jemu to vypadávalo, to znamená, že měl výpadky tam u nich, u toho providera, tak hledal, jak z toho ven.
A představte si, že našel řešení. Abych neporušil zákon o skryté reklamě, tak řeknu jenom název řetězce. To reklama není, ten každý zná. Když si najedete na stránky obchodního řetězce Lidl, tak tam se prodává za 2900 internetové rádio. Lze tam naladit i svobodně rádio, tedy nás. A podle toho, jak jsme se s Pepou Žižkou ho bavili, tak on říkal, že si udělal zkoušky. Pustil si naše vysílání několikrát na tabletu, na PCčku a na tomto internetovém rádiu. Zatímco tablet, telefon nebo PCčko mělo občas výpadky a my u nás je tady neměli, to znamená, že to bylo na trase nebo u nich, u providera, tak toto internetové rádio, které si zakoupil, tak jelo naprosto bez problémů. A protože má velmi kvalitní reproduktory, tak si Pepa Žižka nemůže vynachválit, jaký je to přímý a lepší poslech než z těch malých reproduktorů. Takže pro vás, kteří byste měli zájem, stačí se podívat na internetové stránky nabídky tohoto řetězce do odboru elektroniky a to internetové rádio si tam najít a jak říkal Pepa, jakmile si to koupil a instaloval, naladil si svobodné rádio, tak má poslech naprosto bez problémů. Krásný, čistý, naprosto bez problémů. Je z ní nadšený. Takže já jsem mu slíbil, že se o tom zmíním a tak to tedy dělám. Je to ale na vás. Tak. Další věc, kterou jsem měl na mysli, a je to moje povinnost to oznámit, zavolal mi Pavel Hlávka ze Svobodného vysílače a pozval nás na sjezd jejich rádia k výročí vzniku. A protože my jsme u toho vzniku, chvilku po něm tam byli taky, tak nás pozval. My musíme jsme velice poctění, velice nás potěšilo, že na nás nezapomněli, že jsme tam rozjížděli to rádio také, ale je to daleko. A my už jsme ve věku, kdy už se nám nechce. Je to pohodlnost, je to stáří, já nevím, jak bych to nazval, ale už se mi nechce jet 150 kilometrů daleko, nebo 200 kilometrů daleko. A zase potom večer 200 km zpátky. Já už na to nejsem, takže musím Pavlovi zavolat, že mu moc krát děkujeme za pozvání, ale že vzhledem k té dálce, že tam nepojedeme. To je totéž, jako jsme se museli omluvit do Ostravy, do Tábora. Víte, my máme volno jenom jeden den v týdnu, a to je sobota. Když nejedeme za rodinou, když teď jsou ty špatná situace na těch silnicích, tak odpočíváme. A jenom všem našim posluchačům z Moravy přeju, aby jim ta kalamita, kterou tam dneska je to postihlo, tak aby se s tím vyrovnali, aby moc nebourali, aby byli velmi opatrní, protože aspoň tady na Kladensku dneska odpoledne svítilo celý den sluníčko. A bylo nad nulou. Takové krásné předjaří. A protože já nemám rád, když Moraváci nadávají na Prahu a Praha na Moravu, protože já mám rád Moravu a mám rád Moraváky, Slezany, já mám rád všechny dobré lidi, tak přeju všem, kteří byli postiženi tou kalamitou, napadlo tam během 2 hodin 15 cm sněhu, což je strašné, tak jim přeju, aby to přežili v pořádku a těm, kteří tam měli ty ťukance, tak aby neměli velké problémy v servisu. Protože já jsem viděl videa a bylo mi to moc líto. Stejně tak, a já to zažil, když jsem Lenku Procházkovou, když tady byla ten čtvrtek, tak jsem vyjel
kopec, který byl uklouzaný jako ledovka, nahoře stály kamiony, dole stály kamiony. Já ho teda musel vyjet, aby tam Lenka nečekala, ale naštěstí mám čtyřkolku, takže ta čtyřkolka to vyjela a projela i sněhem v pohodě, i náledí do toho kopce zvládla, takže zaplať pámbu, to dobře dopadlo. No, takže to by byla tato záležitost. Tak jsem tady měl ještě jednu pozvánku a já jsem ji nemohl najít, protože těch mailů je hodně. Tak jestli nás poslouchá paní Jana z Orlové, taky prosím, aby potom zavolala a řekla ještě jednou pozvánku na akci, která se koná v rámci Přátel Svobodného rádia u nich. Já jsem tady v těch stovkách mailů se mi to nepodařilo najít, takže uvidíme. Tak teď ještě bych chtěl k tomu počasí. Mě poslala naše další kamarádka Janička z Českých Budějovic, mi poslala mailík a já vám ho teďka tady jenom přečtu, aby jsme věděli, že to počasí, takové výkyvy vedra, sucha a to, nebo zimy kruté, hodně sněhové, že to není nic nového. Podívejte se, co už za první republiky to bylo uveřejněno v letech 18, teda za první republiky za Rakouska-Uherska. V kalendáři v letech 1844 a 47 byly uveřejněny dohledatelné anomálie počasí. Poslouchejte jenom k tomu počasí, především vy na Moravě. Takže například 428 let před Kristem bylo, jedná se o Vlachy, teda o Itálii, bylo tak sucho, že ve Vlaších toliko v větších řekách dosti málo vody zůstalo. Dobytek dostal na kůži vyraženinu a hynul žízní už roku 428 před Kristem, kdy se nedalo hovořit o tom, že by tady vznikaly skleníkové efekty díky používáním spalovacích motorů a já nevím žádné jiné blbosti. Bylo to vždycky. Když vpadli Galové do Říma, bylo to 390 let před Kristem, tak bylo tak velké parno, tak velké horko, že lidé umírali na ulicích, pravděpodobně na úžech. 181 let před Kristem bylo tak suché léto ve Vlaších, že od března až do listopadu nepršelo vůbec. Načež následovala krutá zima a množství sněhu. V roce 88 před Kristem, tady je napsáno, ten rok vyznamenal se velmi přísnou zimou. Mnoho lidí umrzlo i v obydlích. 44 let před Kristem to byl rok, kdy byl zavražděn Gaius Julius César a byla tak velká neúroda. Slunce jakoby ztratilo svůj lesk, protože bylo zakryto v mrakách a ta neúroda byla právě proto, tehdy to ještě nevěděli, že byly zemětřesení a hlavně vybuchly v tom roce 44 před Kristem sopky Etna, ale i Vesuv hrlil lávu. Tak v 14. roce po narození Krista ve Vlaších bylo slunce zatemněné a celé nebe zdálo se hořeti. A to byl rok, kdy první římský císař Octavian Augustus skonal. V roce 42 po Kristu v tehdejším známém světě byla taková neúroda, že téměř polovina všech lidí zemřela. V roce 60 ve Vlačích a Řecku ohromný hlad. V roce 70, tedy za 10 let, tak neobyčejné sucho, že na Rýně loďmi se plaviti nemohlo. V roce 107 bylo tak velké zemětřesení Malé Asii, že se 4 města propadla do země. A takhle to šlo pořád dál a dál. A já tady to, je to dlouhé, jenom se podívám tady na konec, aby jsme věděli, že například v roce 1124
Velmi krutá zima až do máje, na to horké léto s deštěm, neúroda a hlad v krajinách urína ve Francii, ve Francouzích, kde vinné keře zmrzly a bylo tam velké zemětřesení. A v Čechách svítilo slunce bledě jako úplně k měsíce a na to pochcípal dobytek. Byl pád dobytka, pochcípal dobytek. Takže opravdu... A podívejme se, rok 1250 byla velmi dlouhá a krutá zima s množstvím sněhu a na jaře povodně velké, které spláchly mnoho obcí a vesnic. A 6. června toho roku v Čechách hrozné krupobytí, které u Prahy lidi a dobytek pobylo, stavení rozkotalo, kroupy ležely 7 dní. Na to přišel silný déšť, který povodně způsobil. Takže vidíte, že to, co se děje teď s počasím, tak není vůbec nic zajímavého nebo zvláštního a ty propagátoři globálního oteplení z toho mají jenom prachy a jenom blbnou lidi. Jak vidíte, je to strašně dlouhý seznam těch anomálí počasí. Takže děkuju paní Janice. Jak vidíte, tak nějaké freony a skleníkové plyny a já nevím, co ještě v té době neznali. A lidí bylo tak málo, že to nemohlo ani způsobit topení fosilními palivy. Tak teďka ještě bych vám rád přečetl, jo, tady. Tady mě požádal posluchač, abych přečetl jeho mail. Vážený pane kapele, předem bych vás chtěl požádat, aby mé jméno zůstalo v anonymitě. Zůstane. Rád bych vám poděkoval za vaše pořady, jsem vaším pravidelným posluchačem, ale pořady vždy poslouchám ze záznamu. Jsem členem LGBT komunity. S většinou vašich názorů souhlasím a také je podepisuju. Nicméně vaše vyjádření ohledně této komunity nejsou vždy až tak úplně fér. Osobně znám spoustu lidí kolem sebe, včetně mne samotného, kteří nejsou s hlavním proudem, který je prezentován ústy pana ředitele, nebo co je to za parazita, Prague Pride. Tuhle akci v uvozovkách spousta z nás odsuzuje a považuje ji spíše za medvědí službu. Přesně jak říkáte, jedná se pouze o exhibici úchylů a všeho, co by se tato komunita měla spíše stydět. Jsem proti manželství stejnopohlavních párů a stejně tak i proti adopci dětí těmito páry. Děti ať si každý pořídí přirozenou cestou, pokud to nestojí. Nedávno jsem se setkal s jedním klukem, který není hloupý, ale, což potvrzuje vaše slova, mladí lidé nejsou schopni používat logické myšlení a nejsou ani schopni sami si utvářet názor. Tento mladý muž opakoval dokola jako mantru, že lidé nejsou auta, aby byli registrováni. Pokud si ale dobře pamatuji, tak zde vždy fungoval registr obyvatelstva, stejně tak, když si někde zřizují účet na internetu. Musím kliknout na ikonu registrovat. Na těchto případech opravdu vidíme, že argumentujeme jen podle toho, jak se nám argumenty hodí do krámu. Pozdravujte pana Okamuru, já i můj přítel jsme voliči SPD. Opnovám se za mírný chaos v myšlenkách, píší tento mail ve spěchu a děkuji, že jste ho dočetl až do konce. Takže, vážený pane posluchači, zachovávám naprosto vaši anonymitu, nebudu říkat ani křestní jméno. A jenom takovou malou poznámku. Já mám dost přátel v komunitě, kde jsou gejové nebo lesby. Pokud jsou to lidé, kteří si svoji intimitu nechávají na doma, neprezentují to, neprovokují a jsou to lidé zaprvé rozumní, kultivovaní, vzdělaní, příjemní, tak s tím naprosto nemám problém. Problém mám s těmi exhibicionisty. Problém mám s tím, že se LGBT prosazuje jako celoevropská a celosvětová priorita
problémem a vadí mi to velmi, že se nadřazuje tato komunita normální majoritní společnosti, tedy heterosexuálům, kteří se začínají považovat za podřadné skupiny lidí. To mi vadí, vadilo a vadit bude. Stejně tak jsem proti tomu, aby lidé, kteří nejsou tělesně přizpůsobení k tomu, aby mohli se jim narodit přirozenou cestou děti, tak aby nemohli tyto děti adoptovat, protože to je proti přírodě. V přírodě, když nebo i mezi heterosexuálními páry, je také některá žena neplodná, ale je to pořád rodina, která je daná přírodou. Samec, samice a mladé. Matka, otec, děti. Takže to jenom k tomuto. A co se týče těch manželství, já to také jsem proti tomu, protože se domnívám, že to manželství oficiální je jenom papír, jakýsi glejt, jakýsi fenomén oficiality. Ale podívejte se na historii, podívejte se na současnost a vůbec na lidský život. Je spousta párů, který spolu žije v naprosté shodě, a to je ať homosexuálních, anebo heterosexuálních. A ten pitomej papír od těch úřadů, který z toho jenom si udělali pořádný kšeft, na to vůbec nepotřebujou. On totiž ten papír na to není důležitý. Důležitý tam je, aby ty lidé, kteří spolu žijí, ale žijí v rámci své intimní domácnosti, tedy soukromí, a tam si dělají, co chtějí, tak aby jim to fungovalo. A nemusí se s tím prezentovat na venek. Jaké by to asi bylo? Jak by se asi náš establishment, který tak propaguje Prague Pride, když tam jde paní tehdejší primátorka Krnáčová slavnostně, jak by se jim asi líbilo, kdyby takhle odhalené, nebo odhalené páry heterosexuální, kdyby chodili takhle po nějakých průvodech. Já jsem viděl fotky, ze kterých se mi z toho Prague Pride zvedal žaludek. Heterosexuál to nepotřebují. Nevím, proč bychom se měli dívat na tyhle ty exhibicionisty, kterým vůbec nejde o spokojený život, bez ohledu na to, jestli je to různo, anebo stejno pohlavní pár. Těm jde jenom o vyvyšování se nad majoritu, o získávání všelijakých možných výhod na rozdíl od té majority. Takže to je můj názor a hlavně jsem zásadně proti tomu, aby tyto páry mohly vychovávat děti. Zkrátka ta příroda si to takhle zařídila. Tak. Já se podívám, já jsem zapomněl, vážení přátelé, můžete samozřejmě volat na telefonní číslo 731 720 756, nebo psát SMSky. Vidím, tady teď jsem se otočil od počítače druhého, protože když tady není mikrofon na hosta, tak tady druhý počítač mít můžu zapnutý. Jakmile mám druhý mikrofon, už ho tady mít nemůžu. To je jenom na vysvětlenou, když to tady jsou hosti. Takže už tady někdo volal a já se omlouvám, já jsem právě četl, byl otočený. Tak se podíváme na SMSky. Příjemný podvečer, pane Kapale. K pořadu s panem Baudišem by mě zajímalo, zda jste se dotázal mimo pořad, v čem spočívá jeho názor, že není pan Okamura stabilní. Z takového jsme nezaznamenali a SPD je pro nás jasná volba. Děkuji za odpověď a zdravím všechny posluchače. Alena, Severní Morava. Paní Aleno, to víte, že jsem se s ním o tom bavil, a musel jsem panu Baudišovi trošičku vysvětlit, že ty jeho názory jsou ovlivněné mainstreamem a bez znalostí problematiky do detailů. Ale nechci o tom tady hovořit, ať si o tom pohovoří sám Tomio, až tady bude příští týden. Tak dobrý večer, pane Kapale, to internetové rádio z Lidlu mám také. A je skutečně výborné. Doporučuji všem, píše
Lukáš. Takže, vážení, vidíte, že nám Pepa Žižka říkal pravdu, jako ostatně vždy, a potvrdil nám to náš posluchač Lukáš, protože opravdu, já teda nevím, já až budu někdy, zase až bude hezky, až bude lepší počasí, až budu u Pepy na chalupě, tak ho poprosil, aby mi to pustil, abych to taky slyšel na vlastní uši, někde nějaký pořad opakování reprízu. Tak další dotaz, který mi přišel mailem. Dobrý den vám, pane Kapale, i celému týmu Svobodného rádia. Jsem nadšený posluchačem vašeho rádia. V současné době celá společnost řeší problém takzvaného děje BISu. BIS sem doporučení uvádí zmodernizovat učebnice dějepisu, zejména kapitolu o národním obrození, která je údajně v současném pohledu až moc poplatná sovětskému vlivu. Snažím se v knihovně dohledat učebnice dějepisu z let 20. 30. minulého století, abych měl možnost porovnat osnovy, které zaručeně nepodléhaly Sovětskému svazu. Naše skromná knihovna nemá tyto učebnice k dispozici. Chtěl bych se tedy zeptat vás jako týmu, zdali nemáte nějaké prameny z období 30. a 20. let minulého století. Věřím, že osnovy byly stejné jako teď. Byl by to skvělý důkaz o zásahu zvenku do našeho školství. Takže nemáte-li informace, pochopím, že neodpovíte na tento dotaz. Pane Petře, učebnice z 20. 30. let nemám k dispozici, ale bavili jsme se, nebo hovořil jsem o tom s mojí maminkou, která v těch letech chodila do školy, a teda ještě dřív, a ptal jsem se i na takové věci, jako je národní obrození, protože mi to zajímalo, a v podstatě se učilo tehdy něco podobného, jako se učilo mě po vítězném únoru, tedy v polovině 50. a 60. letech minulého století. Tam velké rozdíly nebyly. Samozřejmě v těch učivech, to jsem se taky mojí maminky ptal, tak v tom učivu tam vůbec nebylo zaznamenáno podrobně dění kolem Velké říjnové revoluce. Například tam vůbec v těch učebnicích, aspoň nevěděla o tom maminka, že by se tam psalo o auroře a útoku na Zimní palác. Ovšem o tom, že ta nějaká ta revoluce byla, že vznikl Sovětský svaz, to tam taky bylo. Ale ty osnovy byly v podstatě téměř stejné. A víte, ono se tady jedná o jinou věc. Protože se udělal, pane Petře, z Ruska se udělal globální nepřítel, protože kapitalismus musí mít nějakého nepřítele, aby mohl na něj svádět všechny své neúspěchy, aby na něj, na toho nepřítele, mohl svádět zdražování, odírání obyvatel. Víte, to my bychom to nedělali, ale my musíme zbrojit, oni by nás jinak přepadli, tak proto my musíme zvedat daně. Takže kapitalismus měl vždycky nepřítele. A jestliže máte čas, nebo měl byste čas, a našel si v našem archivu pořady 200 let americké agrese, tak byste zjistil v tomto pořadu, kolik těch nepřátel Spojené státy měly. Oni totiž od svého začátku, od svého neúplného, ale jakmile se trošičku stali průmyslovou zemí, tak oni tam nebyl jediný rok, aby někde vojensky neintervenovali a nedrancovali cizí státy Latinskou Amerikou, Afrikou, Evropou, Asii. Zkrátka všechny tyto státy jsou tam popsány, já jsem v tom pořadu si na to dal záležet. Tam všechno uvidíte a to též platí i dneska. No a protože se tady vůbec nehodí, abychom se odkazovali na národní obrození, aby se lidé zajímali o národní obrození, no tak se to hodí do stejného kadlubu. Řekne se, že to bylo prosovětské, že to všechno bylo z ruského hlediska. Přitom je to neskutečná kravina. Kdo zná práce a dílo Karla Havlíčka Borovského, tak Karel Havlíček Borovský byl panslavista.
To znamená, že on horoval pro slovanstvo. Ale potom měl možnost být v carském Rusku několik let a dělal tam, nejdříve dělal v Petrohradě a v Moskvě a potom nakonec dělal vychovatele dětí nějakého toho bohatého bojara, to byli ty velkostatkáři, a přijel znechucen s poznáním, jak hnusně se tito bojaři, ti velkostatkáři a různí tito pracháči chovali k těm mužikům. A on zjistil, že pokud by se to načálstvo, slovanské načálstvo, tedy ta elita, takhle chovala k lidu, takže to panslovanstvo nemá smysl, protože by se takto chovali k nám, přesně tak i ti Slovani, jako se chovali v tom Rusku a jako se v Českém království v rámci Rakousko-Uherska chovali Rakušané, úředníci k nám, k Čechům. A to nic pro sovětského nebylo, naopak. On se od toho panslovanismu otočil. A když tady bylo setkání panslovanistů, tak on dokonce proti tomu psal ve svých novinách. Takže i takové bylo národní obrození. Na druhou stranu vezměte si ještě další věc. Jeden z největších obrozenců byl Alois Jirásek, protože psal poutavě knížky, psal knížky, které byly velice čtené. Jestli pak jste tam někdy zaznamenali něco prosovětského? Já ne. On totiž to psal ještě v době, kdy o Marxovi a sovětismu jako takovém nikdo nic nevěděl. Takže tady to jsou všechno, tyhle ty dějiny národní obrození, to je jenom vhozené do tohoto kýble protiruského. Nemá to, je to nelogické, nesmyslné, ale je potřeba zjistit nebo zajistit, aby se lidi, obyvatelstvo nechávalo dál manipulovat těmito idioty z mainstreamu a nezajímalo se o to, jak to fungovalo za našeho českého národního obrození. A právě to mě vede k tomu, že bych apeloval, aby naši posluchači si právě toto národní obrození oživili, protože já jsem měl takový cyklus pořadů české národní obrození, ale aby se podívali někam na internet, jak to tam vypadalo v tom národním obrození a zjistí, že máme být právem my Češi na co hrdí. A to je přesně to, co těmhletěm bysákům a podobným poskokům a slouhů, co jim vadí. Hrdost na vlastní minulost, hrdost na vlastní dějiny, hrdost na naše předky. Protože my přece musíme být Evropany a nikoliv hrdými Čechy. Tak ještě jednou bych chtěl podívat. Tady měl jsem... Tak a teď se podívejme. Proč navazuji na to, co jsem říkal, vážení přátelé? Podívám se, jestli tady není nějaká... Nějaký další hovor jsem tady zmeškal. Já ten telefon, mám krátký kabel, já ho nemůžu dát, tak teď tady vidím telefon, tak ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jana z Orlové. Tak, Janičko, prosím vás, řekněte tady znova, já jsem to nemohl najít, abych splnil slib, to vaše setkání, ten váš seminář. No, to naše setkání bylo v sobotu. Aha, vidíte to. Ale to nevadí. 31. má pan Petr Hampel setkání ve Frýdku Místku. Asi o 17:30, myslím, večer. A mám pocit, že je to čtvrtek. Je to teďkom znovu. Nevím. No, takže kdo nemohl přijít tu sobotu k nám, tak ať si zajede tam. Bylo to opravdu skvělé. No a než začnu, tak bych chtěla touto cestou panu Petru Hamplovi poděkovat a všem posluchačům, kteří k nám do Orlové přijeli. Sešlo se nás 21, a to nejen z Orlové, ale z Ostravy, Havířova, Příboru, Frýdku Místku, Nového Jičína, dokonce z Vyškova.
No doufám, že jsem všechny si zapamatovala. No byl to úžasný pocit a moc všem děkuju. Téma přednášky bylo, proč Evropa podléhá islámu a jak ho mohou změnit obyčejní lidé. No. Ano, my jsme tam... Pan velice obětavý, přijel a za půl hodiny už přednášel vlastně a odpovídal ještě potom, ještě po hodině a půl přednášky ještě odpovídal na dotazy. Bylo to skvělé, úžasné, jako moc mu za to děkuju. A myslím, že byli posluchači spokojení. Pár kontaktů jsme si vzali zase na naše nové kamarády a dokonce máme možná i další posluchačku Svobodného rádia. No, vidíte. Takže je to skvělé. No, tak bylo fajn. To opravdu fajn. Takže když se to koná v tom Frýdku-Místku ještě jednou? 31.1. 31.1. Takže nevím, který je to den, tady nemám kalendář. Já vám to přepošlu, můžete to potom zase říct, já vám to přepošlu. No já to v jiném pořadu říct, než v tomhle tom nemůžu, a já mám příští pořad, takže se v pondělí. Protože jo, když tady mám hosty, tak to se jaksi nehodí, abych tam mluvil o něčem jiným, než k tématu, o kterém se s těmi hosty hovořím. No jo, jasně, no. To je dost jako nemožné. No, my to tady máme v Orlovete těžké, protože nám chtějí udělat z nemocnice pro 55 prakticky pacientů, když to tak vezmu jako obrazně, nám chtějí udělat LDNku, bojujou tady naši představitelé z obce, teda z města, už i v Ostravě byla manifestace, taky tady teď jsme měli minulý týden pochod od nemocnice s tím, že aby nám to tady nezavřeli, neudělali z LDNku, ale je to hrůza, no. Takhle se je to hrůza. A prakticky je to hornický kraj, kde vlastně je plno těch nemocných horníků, ještě, že to jsou teď v tomto věku důchodovém, tak aby jezdili někde daleko. My jsme za to též bojovali v Brandýse, a to byla nemocnice Spádová, nemocnice pro 60 tisíc lidí a neubránili jsme to, je tam. Protože proti pánům lidi nezmůžou nic. Dokud budou volit tak, jak volí, tak ti zvolení si s náma budou dělat i nadále to, co chtějí oni, bez ohledu na vůli lidů. Bohužel je to tak. Na tom kraji to tam prostě ovládlo taky zase ano, takže je to jasné. To je první věc. A druhá věc je, že dokonce v té nemocnici, co tam mělo roha, teď je to nějak jinak, ty odbory tam měly svoje nástěnky a to jim zakázali. Sundali to, jsou tam holé stěny, nic tam nemůže být, no prostě hruza. Já vám k tomu řeknu další, to je strašné. A já vám k tomu řeknu další příklad. Znám kantora, který dělal na policejní škole a byl zvolen předsedou odboru. A víte, jak to dopadlo? No, příští rok s ním nebyla podepsaná smlouva, protože ty smlouvy těmi kantory se podepisují každý rok, tak jenom to, že byl předseda odboru, příští rok s ním nebyla podepsaná pracovní smlouva. No, tak to je krásné. Takhle to vypadá u nás. No, ale oni porušili zákon a nic se neděje. Tak co s něma? Tak jedině tak, jak za Husitu. Oni ne... Ano, já čekám, kdy se ty okna začnou otevírat, protože pan Petr Hampl to ve své knize píše taky, jinak než revolucí se už ubránit asi nedokážeme. Vědí to Francouzi a proto v podstatě to hnutí žlutých vest, to je forma revoluce. Nikoliv krvavá, ale forma revoluce. A mělo by se to dít i ve všech dalších státech Evropské unie. Ale o tom si budeme povídat dneska od 19 s panem docentem Konvičkou. Jo, už se na to těším. Mějte se hezky, všechny pozdravuju, všem moc děkuju, panu Petrovi moc a moc, opravdu je to obětavý člověk a loučím se s váma, budu poslouchat zase potom těch 7 pana Konvičku. Jasný, naschle. Děkuju, naschle. Tak já tady vemu další telefon, jak mě paní pověsí. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý podvečer, Vladimíre, kamionák Václav z Anglie, zdravím. Zdravím.
Já poslouchám trošku opožděně, ale to nevadí, protože teď jste teprve vyzýval, já jsem zvonil asi před 10 minutami. Vladimíre, mě napadlo k panu Pepovi z Českých Budějovic, jak jsem mluvil o tom internetovým rádiu. Já mám na telefonu takovou aplikaci Psi přes něký i, PSI, PHON, a já to používám, když se mi stane, že nejsem na území České republiky, tak něco nemůžu sledovat, nebo se nemůžu dostat na nějakou prostě stránku, ale spíš se jedná o videa. Tak mě tak napadlo, jestli by, když by to někdo vyzkoušel, třeba Pepa ze severu, nebo někdo z těch mladších lidí, nebo i Martin Dukat, jestli to rušení toho rádia by nemělo vliv, že v té aplikaci můžete to mít na počítač i na telefon, a na telefon se to jmenuje, je tam ještě taková dodatek PRO, jako profesionál. Nemusíte nic platit, ale má to jenom průtok dat, to zdůrazňuju, 2 MB. To znamená, že kdyby se sekalo video, ale já jsem to zkoušel, já dívám na některé videa z Čech a jde to celkem dobře, když by si lidi, já si tam vždycky navolím, protože jsem v Anglii, tak si tam navolím Českou republiku, ale kdyby to někdo vyzkoušel obráceně, že by si to dal třeba Anglii, Spojený státy, Polsko, že je v zahraničí, jestli by to rádio, já to poslouchám na tom TuneIn a můžu říct, že když hlásí posluchači jakoby přerušování, tak já ho nemám, to přerušování. Ale to je, Václave, tím, že my ho tady, my už nejsme rušení, my už to máme ošetřený. To, jak hlásají ti posluchači nějaké poruchy, tak to je buď někde na trase, anebo si vemte, kolik těch providerů jednotlivých to provozuje ty internety a mohou být ty poruchy tam, protože každou poruchu teď mám, kterou bychom měli my tady, přímo ve vysílacím studiu, tak mě to ten program zaznamená. Takže teďka od toho opatření nám to vůbec nepadá. Vůbec ani jednou se nám nestalo, že by to prorazili tu ochranu a spadlo to. Tak ty poruchy jsou někde jinde, ne u nás. Je to možný. Vladimíre, já jenom zkouším, že další třeba možná cesta, asi nejspíš máte pravdu, to je v pořádku. A měl bych ještě jednu věc. Jestli bych mohl, a myslím, že to je posluchačka ze Spojených států Michigan. Já teď si nespomenu, jestli se jmenuje paní Alena nebo Jana. Alena. Myslím, že Alena. Já mám kamionáka standu v Chicagu a on tam má dost takový lidí, který jako on s nima nenajde společnou řeč. Já jenom bych se chtěl zeptat, pokud nás poslouchá paní Alena a chtěla by se případně třeba mailem jenom, aby se spojili s kamionákem standou, tak jestli bych jí mohl přes Svobodné rádio, jestli by se nějak mohli spojit. Václave, já vás přeruším. Na kamionáka standu já mám mail. Paní Alena má mail na mě, tak kdyby chtěla, tak se může napsat mě a já jí ten mail můžu předat. Protože já jsem už psal, on psal mě a já psal jemu. Dobře. Tak já to vyřídím a třeba se ty lidi spojí a bude se to rozšířovat dál. Dobře, tak jo. Pásové, mějte se moc hezky. Taky, děkuju moc krát, mějte se na své. Tak já se podívám, jestli tady nepřišlo tak. Protože tady není, tak já si přeštu vám, vrátím se k tomu národnímu obrození a k té vzdělanosti. Vážení, poslouchejte dobře. Co se dneska na humanitních fakultách Univerzity Karlovy, za co se dneska udělují tituly? Tak například název absolventské práce, sexuální a vylučovací slovní zásoba a kontexty jejího užívání v romštině. Anotace, o co se teda jedná, tato bakalářská práce pojednává o užívání sexuální a vylučovací slovní zásoby v komunitě rokycanských Romů v různých jazykových situacích. Z hlediska funkce sexuální
a vylučovací slovní zásoby poukazují na různé kontexty užití a narážím také na tabuizované situace. Závěrečná část bakalářské práce analyzuje výskyt sexuální a vylučovací slovní zásoby v různých sférách romského umění. Takže je tam škola Univerzity Karlova, Filozofická fakulta, obor studia romistika a je tam název té romský fekalismus. Na levičánských humanitních oborech je to vědecky hodnotné téma. Autor za tuto práci získal diplom a titul bakalář, prosím. Dále, já budu teďka říkat jenom ty tituly, nebudu říkat ty anotace. Název je Gay pornografie jako animace, afirmace a jako parodie. Genderové aspekty gay pornografie. Takže za tuto práci student získal akademický titul magister. Dále, figura kyborga v diskurzu kyberfeminismu. To znamená, to byla, prosím, diplomová práce na magisterském studiu. To je, a ta diplomová práce zkoumala podoby a funkce figury kyborga v diskurzu kyberfeminismu. To znamená, jestli náhodou ty kyborgové nebyly antifeministické. Takže autorka za toto obdržela titul. Dále, duhová rodina živoucího světa a lásky. To je název diplomové práce a věnuje se popisu mezinárodního hnutí zvaného Rainbow Family of Love and Living Light, tedy rodina živoucího světla lásky. Práci používá metodu zúčastněného pozorování a strukturované rozhovory. V další části se věnuje historii a sociálním institucím. Filozofická fakulta v Brně, obor etnologie, a opravdu za velmi přínosnou vědeckou práci o duhové rodině dostal pán student titul magistra. Dále, výuka tématu homosexualita a prevence homofobie na druhém stupni základní školy. Pozor, teď tady přečetu anotaci. Diplomová práce pojednává o důležitosti vyučování těchto témat již na základní škole. V teoretické části se studentka zabývá psychosexuálním vývojem člověka. Dále se věnuje homosexualitě z hlediska jejího vzniku, výskytu v populaci, otázkami sebepřijetí a homosexuálního partnerství a rodičovství. Součástí práce je návrh preventivního programu, který pedagogům pomůže žáky s tématy homosexualita a homofobie seznámit zábavnou formou z prvky zážitkové pedagogiky. Tím se děti můžou seznamovat již na základní škole. A byla obor studia učitelství pro základní školy a tato studentka teď bude učit děti a propagovat deviace na základní škole, vážení. Takhle jsme to dopracovali. A nebo tady vývoj změny vztahu k vlastnímu tělu u transsexuálů. Zase Masarykova univerzita, Fakulta sociálních studií. A tady píše se o tom, jak se cítějí tyhle ty transsexuálové před a po operaci, jak se, no, za to získala taky magistra. Nebo romský revenant mulo jako dogonama. Tak, a co to znamená tento nesrozumitelný název diplomové práce? Tematicky se zaměřuje na studium víry v duše zemřelých u Romů. Teoreticky se práce zabývá důsledky uplatnění konkrétních metodologických přístupů na pojení tradice na příkladu víry v muly. Romské revenanty. K tomuto zpracování slouží teoreticky zaměřená sekundární pramená literatura. Takže tato autorka za to získala magistra a je aktivistka Člověka v tísni a bojuje za multikulturní vzdělání a podporuje přijímání migrantů. Tady homosexualita Romů,
je to homosexuálně romský aktivista, je to Róm, a je zaměstnán na úřadu vlády v promenšinových Korytech, abych tak řekl. Tady se samozřejmě za to nedostal nic. Karoštoty se musí v Robě obracet, když vidí, jaká hniloba se šíří na univerzitě, která nese jeho jméno. Tak tady máme další, ještě řeknu jeden, neúplný feminismus, stopy ekofeminismus, díla a myšlení Milana Machovce, Hany Líbrové, Luby Lacinové a Mirka Vodrážky. Milan Machovec byl skvělý profesor, já na ně nedám dopustit a myslím si, že nevím, tuto práci by mě velice by mě to zajímalo, protože nevím o tom, že by Milan Machovec někdy prosazoval feminismus. Řekl bych, že on měl rád ženský a neměl rád dominantní ženský. Takže tenhle ten student je uprchlík, je prouprchlický aktivista ze strany Zelených Praha 1 a vystudoval několik oborů v Praze i v Brně. Tak, no je to něco hrozného. Dokonce představte si, že tady někdo získal magistra za diplomovou práci genderová analýza filmu Sněhurka a lovec. Za tohle tu diplomovou práci získala studentka titul magistr. Já ho nebudu používat. to je příšerný. Takže zpátky k tomu, co je lepší. Tady někdo? Tady, dobrý den, pane Kapale. Je škoda, že už nedáváte právě tento pořad na dropisy posluchačů na YouTube. Chtěl jsem poslat odkaz přátelům a šířit svobodné rádio k dalším lidem. Vím, že jsou všechny vaše pořady v archivu, ale nedá se to rozesílat mailem a sdílet na Facebooku. Věřím, že i tento pořad budete znovu dávat na YouTube, protože i takto se dají získat částečné finance na provoz rádia. Nevím, zeptám se, my tam na to YouTube snad ani nedáváme, já nevím. Tohle ty technické věci jdou, pane Marku, mimo mě. Ale zmíním se o tom a uvidíme, co se s tím dá dělat. Tak tady další SMSky. Vladimír, srdečně zdravím všechny. Chtěl bych říci, že teď mě naše rádio v počítači hraje dobře, jinak to internetové rádio musí být určitě připojeno na internet, Jenda. Ano, já jsem to zapomněl říct, Jendo, děkuju. Velice důležitá informace je, protože to je internetové rádio, tak musí tam být instalovaná Wi-Fi. Jo, to mi říkal Pepa, že tam musí být Wi-Fi. Takže vy, kdo máte Wi-Fi a posloucháte internet přes, jako třeba my máme Wi-Fi, tak u nás by to šlo. Někdo to poslouchá přes telefon, nebo já nevím, jak to teďka je, nebo přes síť, tak musí být Wi-Fi zkrátka, aby toto rádio fungovalo a funguje opravdu skvěle a už nám to i potvrdili další posluchači. Tak vemu zase telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Milan, Severní Morava. Zdravím. Zdravím vás. Já mám jednu takovou perličku, jak teď jste právě vyjmenovával ty různá témata, co se učí na humanitních fakultách, filozofických fakult. No, tak já znám tím, že si dopisuji s různýma institucema a svého času byla taková diskuze na Svobodném radiu a téma bylo genderové stereotypy v knižce Ferdy Mravence. Určitě si to pamatujete. Ano. A já jsem takový dotaz poslal, protože existuje klub Sisyfos, kde jsou různí představitelé z Univerzity Karlovy, známý doktor Grigár, a oni udělují vždycky jednou za rok cenu bludného balvana nějakým takovým představitelům nevědeckých teorií a pavěd, jako podle jejich názoru, jo? Když zase s tím, já osobně bych s některými nesouhlasil, ale to je jejich problém. Tak jsem jim tam napsal,
tady tento bod, jestli proč zatím nebyl udělen bludný balvan tady této bakalářské práci genderové stereotypy v knížce Ferdy Mravence. No. Jestli bude udělen. No, dostal jsem odpověď, že nebude. Tu odpověď bohužel nemám, už jsem to smazal. Tak jsem jim napsal aspoň odpověď, kterou si pamatuji. Pochopil jsem to správně, protože humanitní ten obor je na Univerzitě Karlově, kde se to, kde to probíhá, takže tím pádem se to tam nebude probírat, takový titul. Takže to je všechno. Pane Milane, jenom já vám jenom chci říct jednu věc. Já mám vůči Sisyfu od určité doby, řekl bych, dosti vážné výhrady. Ano, já samozřejmě taky. A proto jsem jim to tam poslal. Přesně, jo? Tak, to ano. To řeknou, ale nesklamal jsem se. Tak vidíte, že nesklamal jste se. Tam se nikdy nemůžete zklamat, protože oni proti sobě sami nepůjdou. To je celkem jasné. No, tak samozřejmě. Ale na to už mi pak neodpověděl. No, jasně. Že to je na půdě Univerzity Karlovy. Ano, takže ano. To je všechno. Dávám prostor dalším. Díky, naschledanou. Tak já tady, vážení přátelé, ještě tady přečtu ještě jednou. Děkuju paní Janice Sodlové. Petr Hampl bude ve Frýdku Místku o tom, co a o čem nemáte přemýšlet. Je to ve čtvrtek 31. ledna v 17.30. Adresa je Lidový dům Františka Čejky 450. Takže čtvrtek 31. ledna 17.30. Tak kdo jste okolo Frýdku Místku, nenechte si to, protože Petr Hampl je skutečně, skutečně skvělý. Tak tady mám ještě jednu SMSku a pak jsem zapomněl na jednu velice důležitou věc, kterou jste mi psali a k tý se teď potom vyjádřím. Vážený pane Vladimíre, ano, máte pravdu, čas a život letí velmi rychle. Ten čas, kdo nikdo nezastaví. Nechápu toho posluchače, který se zmiňuje o našich příspěvcích na vaše rádio. Kde vzal vůbec tu drzost, ať se radí, zamyslí nad tím, kolik poctivé práce a úsilí vy a váš kolektiv do něj vkládáte, Marie. Paní Marie, ten posluchač, on jich bylo víc, ten posluchač, kterýmu jsem odepsal, tak to byl slušný, velice slušný dopis a ten posluchač se mi potom, když se mu to vysvětlil, tak se mi omluvil a já mu poděkoval za to, že se omluvil a za to, že to je slušný člověk, který si vážím. Ti, kteří jenom nadávají, sprostě nadávají, tak na ty nereagují, víte. Takže ano, je to velmi, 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 velmi hodně práce to dá. A všichni, kdo se na vysílání rádia podílíme, tak vám to potvrdí všichni, že to je velice, ale velice náročné. No se to nezdá, ale vemte si jenom takový pořád, jako třeba teďka mám od 19 hodin s panem docentem Konvičkou. Musíte si domluvit témata, musíte se domluvit scénář, musíte se domluvit časový scénář, aby to na sebe navazovalo. Ten si musíte potom napsat, musíte si ho dát, abyste věděli, o čem máte hovořit. Ono to je příprava na ten pořad není vůbec jednoduchá. Musíte komunikovat a některá témata už jsou pase, tak se jí musíte vyhnout, tedy, jo, protože se to musí domluvat dále. Zkrátka není to jednoduché. Například Sonja, když dělá zprávy, tak 2 až 3 hodiny si vybírá ty, které uveřejní, které potom načte. Protože tam jsou některé ty zprávy, které jsou nesmyslné nebo jsou neověřitelné a tak dále. Takže opravdu je to velice náročné, časově náročné to vysílání je. Ale teď je, co ještě přečtu ještě jednu SMSku. Dobrý večer, pane Kapale, tak se nám vydal ministr zahraničních věcí Petříček na Ukrajinu, kde byl vřele přivítán. Přijde mi to, že to je nejslabší ministr zahraničí. Má velké problémy, nejistoty před kamerou. Pan Zaorálek je proti němu skoro úžasný. Bude u vás hosten doktorka Leková? Už na podzim jste říkal, že ano, je to dlouho, co tam byla. Děkuji, Iva. Paní Ivo,
já se vám musím přiznat, já jsem chtěl o víkendu paní doktorce zavolat a já jsem to zapomněl. Úplně jsem na to zapomněl, protože já večer, když se vrací domů, tak já vysílám většinou a nechci rušit při práci. Já to zkusím i někdy se s ní domluvit, protože máme nějaká témata, která bychom měli probrat, ale znova se omluvám. Teď jsem měl o víkendu, jsem si říkal, musím zavolat paní doktorce, zapomněl jsem na to, paní Ivo, je to tak. Tak a teďka bych se, vážení přátelé, trošičku rozhovořil o jiném pořadu. Dostali jsme nějaké peníze od nějakého našeho posluchače, jméno samozřejmě vím, ale nebudu ho jmenovat, který nám napsal, částka na provoz rádia je ponížena kvůli docentu Valenčíkovi a jeho podpoře islámu. Tak za prvé, my všichni se Svobodného rádia, a znova to opakuji, jsme vděční za jakoukoliv částku. Ale aby se trestalo rádio za to, že některý z jeho hostí řekne mimo téma něco jiného, než je všeobecně zavedené, řekl bych, klišé ve vysílání, trestat rádio, zdá se mi to poněkud nešťastné řešení, protože jestli pan posluchač, o kterém hovořím, to slyšel, tak já jsem, co se týče islámu, s docentem Valenčíkem nesouhlasil a dával jsem mu argumenty, které ty jeho argumenty v podstatě potíraly. A za to, že řekl někdo svobodně, ve svobodném rádiu svůj názor, tak za to jsme byli trestáni snížením platby. Inu, nedá se nic dělat. Nicméně i za tu sníženou platbu děkujeme. A teď k tomu docentu Valenčíkovi. Já panu docentu zavolám, nebo napíšu mu mail, a já s ním udělám pořad o islámu. Udělám s ním pořad, kde budu chtít slyšet jeho názory a budu argumentovat proti. Bude to kontroverzní pořad, protože pan docent Valenčík má skvělé analýzy, co se týče výsledků voleb, co se týče on jako odpůrce Evropské unie, jako odpůrce toho, co se děje u nás ve státě, aktivní odpůrce, tak má jediný a vcelku logický, řekl bych, handicap, a to je, že nebude brojit proti islamizaci. Vysvětlím proč. Na prestižní soukromé škole, kde pan docent Valenčík je prorektor, studuje velké množství, a to jsou jeho slova, skvělých muslimských studentů. Ale tito studenti platí až 360 tisíc korun ročně stipendium, tedy školné. Jako platí. Protože jich je tam poměrně dost, tak tato prestižní univerzita se bez těchto studentů jaksi asi neobejde. Umíte si představit, že by prorektor této univerzity, jinak skvělý odborník a skvělý člověk, že by náhle mluvil proti vyznání muslimů, přitom, když víme, co jim říká Korán, co jim tvrdí Mohamed, jak se musí chovat, že každý, kdo nebude souhlasit s islámem, takže se musí zničit. Umíte si představit, co by to pro tu prestižní univerzitu znamenalo, kdyby tito, kvůli tomuto názoru, kdyby tito studenti odešli? Víte, co by to znamenalo pro takové lázně Darkov, pro takové lázně Teplice? Nemluvím o lázních Bělohrad, kde už prý podle našich posluchačů to Arabáči koupili. Ale bez těchto Arabů oni by se neměli tak dobře, jak se mají, protože oni hodně platí. A ti lidé, kteří z toho mají ty příjmy, tak oni si neuvědomují nebo nechtějí uvědomovat, že se jedná o plíživé ovládání toho státu. Že takhle to působilo někde jinde. Mě tady jeden náš posluchač napsal, že
Pakistán nebyl, že Pakistán byl islámský a tak dále, a že tam jsou jako křesťané v menšině a tak dále. Tak já jsem mu neodepsal na ten mail, jenom bych chtěl říct jednu věc. Když na přelomu 6. a 7. století islám vůbec vznikl, tak státy jako Pakistán, Afghánistán, Indonésie, Anatolie a další tak existovaly. A protože islám byl jenom 10 let jenom v okolí Mekky, ne dále než 10 kilometrů od Mekky, spíš uvnitř Mekky. A bylo jich jenom 147 těch muslimů, islámistů, tak v těchto státech přeci nemohl být islám. Je to právě to analytické, logické myšlení, o kterém volá právě docent Valenčík. A ten islám se rozšířil až tím, že se Mohamed přesouval se svými ženami dětskými z Mekky do Medíny. A náhle se stalo, že neměli co jíst a šla tam karavana židů, obchodníků. A oni je přepadli, pobili, ukradli všechno, co měli, aby se měli lépe. A najednou Mohamed zjistil, že když bude hlásat násilí, takže právě to násilí těmto kmenům, které tam žili, je velice blízké. A tak se Korán změnil z poměrně přijatelného mekánského, se změnil na vyloženě agresivní, nenávistný medinský a začal se šířit. A tak se začal šířit i do těch států, jako byl Pakistán, Afghánistán. Tam taky nebyl původní, protože ty státy existovaly 1000 let před tím, než vůbec islám vznikl. Tak to jenom na vysvětlení. Tak vrátím se k tomu. Já ten pořad opravdu s docentem Valenčíkem domluvím. A vy budete mít možnost té druhé části, prosím slušnou formou, dát najevo docentu Valenčíkovi, komu dáváte za pravdu. Jakým argumentům budete dávat za pravdu? Já se na to připravím, na ten pořad. Ale trestat za to radio, no. Vemu SMSky zase nějaké, to je jenom to, abych na to nezapomněl, co jsem chtěl říct. Zdravím pane Kapala, přeji pěkný večer. Svobodné rádio je jasnou jedničkou na mediální alternativní scéně. Mám pocit, že letos nás čeká náročný rok. Michal z Brna. Pane Michale, já taky čekám, i když pan Baudiš tvrdil, že letošní rok něco skončí a něco začne. A teďka ale neví, jestli to skončí to dobré nebo to špatné a začne to dobré nebo to špatné. Ale bude to nějaký přelomový rok. Já bych spíš řekl, pane Michale z Brna, a dal bych zapravdu vám, protože jestli jsme podepsali globální pakt o uprchlících, tak nás nebude asi čekat nic pěkného, bude záležet na nás, abychom jim to dali najevo. A znova opakuji, jakmile, vážení přátelé, v těch městech, kde už jich je hodně, jakmile uvidíte, že před ty migranti, ať už jsou to Arabové nebo Černoši, anebo jakýkoliv, chovají v rozporu se zákony této země, okamžitě volat policii. Já neříkám, že zasáhnou nebo nezasáhnou, ale volat policii. Oni jsou povinni to vyšetřit. Oni jsou povinni dodržovat zákon. Radil nám to i bezpečnostní expert, bývalý vysoký policista Jan Skalický. Tak to dělejme. On ví, o čem hovoříme. Dám mu telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer. Ano, dobrý večer, jsem ve vysílání. Ano, jste ve vysílání. Tady je Vlastík z Moravy, zdravím vás, pane Kapale, a děkuji vám za super vysílání a pořady, které rád poslouchám. A zvlášť se mi líbí to vaše vysílání o druhé světové válce, kdy tam čtete. A měl bych jenom takové dvě otázky, jestli to čtete z nějaké knihy, nebo si děláte vlastní poznámky, nebo jak to vlastně je. Že pane Vlastíku, to je moje vlastní kniha, prosím, kterou píšu. No, ano, já jsem si to myslel, že to bude asi nějak, vy se určitě zajímáte už
o historii druhé světové války asi dlouho. Ano. Tak víte co, tak bych měl na vás jeden takový dotaz. Podle vašeho názoru, co by se stalo, kdyby Spojené státy nesvrhly atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki? Jestli to bylo nezbytné, jestli to muselo být, jestli to muselo dojít, nebo jestli... Nemuselo. Co se týče vojenské situace, nemuselo. Protože jestli jste tam pozorně poslouchal, tak já to tam uváděl a to mám všechno podložené doklady, jo, protože jsem se hodně tomu studiu věnoval. Tak císař Hirohito, když doporučoval, aby vojenský štáb generála Tojo, aby podepsal kapitulaci, který se tomu bránil, tak upozorňoval ne na nebezpečí svržení atomové bomby, o kterém věděl, ale na nebezpečí milionové nezadržitelné rudé armádě, která se mílovými kroky blížila japonským územím k dovnitř. Porazila kvantunskou armádu během 2-3 dnů, to bylo 1 200 000 lidí. Takže když skončila druhá světová válka v Evropě, tak už jednali Spojené státy s Japonskem o kapitulaci a Japonci by kapitulovali taky. Jenomže oni si dali podmínku, že císař Hirohito nebude stíhán činec, nebude zbaven trůnu a nebude nikde vypovídat ani jako svědek. Zkrátka nedotknutelná osoba Bůh. Američani na to nepřistoupili, protože ještě neměli v Los Alamos dokončený projekt Manhattan. To znamená výroby dvou atomových bomb, které potřebovali vyzkoušet v praxi. Jedna byla uranová, jedna byla plutoniová. A právě proto to nepřijali, a řekli, že je jak jedině kapitulaci s tím, že císař Hirohito půjde před mezinárodní soud, bude odsouzen jako válečný zločinec a popraven. A na to Japonci nepřistoupili a bylo to jenom natahování válečného času, aby si mohli dokončit projekt Manhattan a vyzkoušet tyto dvě bomby. Takže já jsem přesvědčen o tom, kdyby neschodili ty dvě bomby, a nakonec stejně toho Hirohita omilostnili, teď on se mu nic nestalo, on dokonce v roce 64 slavnostně otevíral olympijské hry v Tokiu. Ano, to jste říkal, no, o těch olympijských hrách. Přesně tak. Takže oni by bývali, kdyby nechtěli toho Hirohita trestat, už daleko dříve. Jenomže oni potřebovali vyzkoušet tu atomovou bombu, přímo ve válečné situaci a museli, proto to natáčeli, proto počítali ty oběti, proto tam měli ty měřící přístroje. Všechny. Ano, oni asi se domnívali, nebo oni určitě věděli, že když už brzy skončí válka a pak už nebudou moci to vyzkoušet. Přesně tak. Ano. Tam šlo o to vyzkoušet to na lidech, přesně tak. Dobře, děkuji moc, mějte se hezky a budu dál poslouchat. Naschledanou. Mějte se, naschledanou. Takže já se podíváme, tak tady píše Valenčík, není mnoha lidí parket, ale rádio trestat je nesmysl. Po posledním vystoupení mu mnoho lidí nevěří a nedivím se tomu, píše Jaroslav. A píše i druhý, lidé jako pan Valenčík, profesor Krejčí a tak dále trpí syndromem slonovinové věže. Oni se setkávají s procentem intelektuálně založených muslimů a to přenáší na zbytek, píše Jiří. Máte pravdu. Naprostou pravdu máte. To je přesně to. Vy jste to vystihl naprosto přesně. Oni se setkávají s intelektuály muslimskými. Především se setkávají s intelektuály na východní Evropě. To znamená v Rusku a v postsovětských bývalých republikách, kde ti muslimové jsou velice ukáznění, právě proto, že vědí, kdyby se utrli ze řetězu, že by s nimi ty vedení těch států, třeba Kazachstán, že by s nimi zatočil. A přenášejí to na ty, kteří sem chodějí jako vetřelci nás tady ovládnout. A právě proto já s těmi lidmi ty pořady dělám, protože oni jsou jinak velice vzdělaní, velice, velice dobří. Mám je docela rád, jenom s nimi nesouhlasím v tom jejich internacionalismu a v tom jejich pseudohumanismu. Jsou tím moc načichlí. Ale uvidíte, já ten
pořad s docentem Valenčíkem udělám a profesora Krejčího chystám taky, ale o jiných, ne o islámu, ale o jiných záležitostech. Takže takhle asi. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme. To je Petra z Plzně, zdravím. Zdravím. Pane Kapal, co se týká Hirošimy, souhlasím s vámi, to je respektive jaderného bombardování Japonska. Ale na druhou stranu, v kontextu událostí následujících, jsem rád, že se tak stalo, protože pravděpodobně bychom byli ve třetí světové válce. Jaderný, takže to bylo takový memento, co to dokáže a myslím si, že hodně takový horký hlas to sklidnilo na dost dlouhá léta. Já vám trošičku musím skočit do řeči, nezlobte se na mě. V době, kdy ve Spojených státech probíhal projekt Manhattan, to znamená projekt atomové bomby, současně tento výzkum o něco opožděný probíhal i v tehdejším Sovětském svazu. Byli u toho opravdu významní vědci a potom z toho, když Sověti udělali atomovou bombu a vyzkoušeli ji v roce 1949, tak z toho udělali, nebo 48, já teď si nejsem jistý, tak z toho Američani udělali špionážní aféru a popravili manžele Rosenbergovi s tím, že prozradili výrobu atomové bomby Rusům. Nebyla to pravda. Bylo to jenom v rámci McCarthyových. Ale máte pravdu, svět si Hirošimou a Nagasaki, a museli být dvě ty bomby, protože Hirošima byla uranová bomba. Ta Nagasaki byla plutoniová bomba. A oni museli zjistit následky. Vemte si jenom, že u té uranové bomby se v tom ohromném výbuchu uvolnilo jenom 5,8% toho jádra. Veškeré té energie, jenom 5,8. A u toho plutonia tam zase to šli, jak jsem to tam říkal, v rámci špatných meteorologických podmínek, tak to vybouchlo stranou, ta bomba a ten chlapec, tlustý, tlouštík, a nešlo to tam dovnitř, ale ta plutoniová bomba byla účinnější. Oni potřebovali dvě ty bomby. Od samého začátku. Já s váma souhlasím. Já se ani nehádám o tom, jestli Rusové to skopírovali z Ameriky nebo ne. To necháme prostě otevřené, nebo se o tom můžeme bavit, to je jedno. Ale to, že to Američani jednoznačně potřebovali předvést, souhlasím. To, že to potřebovali experimentálně nebo respektive už fakticky odzkoušet na normálním cíli, souhlasím. Ale v té době probíhaly rozsáhlý palicí nálety, ať už na Německo, ať už teda ty probíhaly předtím, nebo na Tokio a podobně, kde byly za tisíce mrtvých normálně upálených zaživa, co si vám povídat, bylo to strašné. A ti lidi na to byli odpustěným svým způsobem zvyklí. Zní to strašně pitomně, ale ano. Potřeboval na to obrovský nálet, mraky letadel, když letěl palický nálet, já nevím, na Drážďany, tak to tam sypali týden a točilo se tam nějakých 700 bombardérů plus samozřejmě doprovod, já nevím to všechno, ale tady to dokázalo jedno letadlo. Tak oni nikdy nebylo jedno. Tam byla celá letka, protože tam byly meteorologické letadla, fotografické a tak dále, ano, ale v podstatě tam byly tři letadla. Ano. Vezlo jedno letadlo vezlo jednu bombu, ano. Ano. Jo, a to byl ten strašlivý šok. Ale myslím si, že to poučení z té Hirošimy a z Nagasaki, to, jaký to byl strašný masakr, tak bylo to, co tak dlouho zabránilo následnému jadernému konfliktu. Já bych řekl, že jak Nagasaki, tak Hirošima byly mementem jaderné války. A jenom rovnováha nám zaručuje, že ta jaderná válka by nemusela vypuknout. Protože v současné době... Vzájemného na vzájemného zničení. Ano, v současné době je na celé zemi tolik jaderných náloží, že by zničili život 7x na celé zemi. Ano, tím souhlasím. Takže... Ale zaplať pánbů, jako od té doby proběhlo mraky válečných konfliktů a konec konců se bojuje pořád. A nemusíme se ani bavit, kdo s tím a podobně, ale prostě ty boje jsou samozřejmě
ale nikdy nedošlo k použití jaderné zbraně. Protože se nikdy nejednalo o globální konflikt. A nikdy to nedospělo, no takhle, ono se zvažovalo už v Koreji, že se tam použilo. Nebyl to, uvažovalo, dokonce už tam prezident Truman, když na konci svého období, tak tam dokonce zvažoval, že dá povolení použít jadernou bombu, ale uvědomte si, že v té době měli tu jadernou bombu i Rusové. To je pravda, MacArthur na to žádal, prezident Truman. Ano, MacArthur na to žádal, ano. Takže když se to považovalo za možný, že se to použije jako taktické jaderné zbraně o malé ráži, ale zaplať pátu k tomu nikdy nedošlo. Teď se uvažuje právě přesně tak, i teď se jedná o takzvaných malorážních taktických jaderných zbraních, kde by to byly v řádech kil, ale uvědomte si jednu věc. Pořád se jedná o, dokonce se tvrdí, že i v té občanské válce na východě Ukrajiny, na Donbasu a Luhansku, takže už tam tyhle ty malé jaderné zbraně zkoušeli, ale pak se ukázalo, když tam poslali experty, že se jednalo o ty bomby s tím vysokým... Tyhle ty. A takže ne, ale uvědomte si jednu věc, jakmile by někdo použil i tyhle ty malé lokální, já tomu říkám kapesní atomové bomby, tak kdo zaručí, že ta druhá tam nešoupne pořádně jednu velkou? Lavrov tehdy prohlásil, že stačí jedna hlavice velká na balistické raketě a zničí celý New York. To je 13 milionů lidí. No tak jako Rusové vždycky reagovali, nebo řeknu, zabrzdili ty závody, když odpali třeba tu bombu. Nehledě tomu, že to byla první vodíková letecká pravidelná. Ale a tím vlastně utnuli do své tím způsobem v té době závody ve zbrojení. No, oni zase potom pokračovali, ale to. Tak jo, abych zase se dostali někam dál, takže díky moc. To dál. Taky, dále. Jenom pro vaši informaci, až skončí, ten bude 32 dílů té druhé světové války, tak budu dělat, to bude kratší cyklus o islámu, a pak bych se chtěl pustit, protože to lidi taky si o to píšou, do podrobného zpracování války Americe severu proti jihu. A pane Kapal, vydáte to knižně? Pravděpodobně jako audioknihu jedině. Protože tolik peněz knižně nemám na to. To stojí hodně peněz knižně. No, já vím, no. Můžu ještě jeden dotaz? Jo, jo. A knížku to budete asi znát, všechno bylo jinak od Suvorova. Ano. A do jaký míry tomu přikládáte váhu? Berete to jako něco, co je úplně vytisané z prstu nebo ne? Jen si znát váš názor. 10% je pravdy. Kolik? 10% bych tam viděl pravdy. Já si myslím, že je to bohužel pravdivý asi o něco víc. No, já tam vidím dost toho, ale to je na další diskuzi, nezlobte se. Někdy to probereme. Někdy to probereme. Mějte se krásně. Taky. Naschle. Naschle. Tak ještě další. Dobrý večer, poslouchat svobodné rádio je doslova koncert vlastenectví. Vaše moudrost a životní rozhled sálá z každé vaší věty. Nikdy nekončete, děkuji za vás. Tomáš, tak pane Tomáši, my se nechystáme končit, protože vás, posluchačů, neustále přibývá a my jsme velice zodpovědní za vás, protože jsme vděční, že vás přibývá, a tak bychom neradi, abychom zklamali vaši důvěru a nějak měli končit, nemáme důvod. Takže pokud nám to okolnosti a zdraví dovolí, tak budeme vysílat dál a pokud možno co nejlépe. Takže my děkujeme za váš zájem i za uznání. Tak další tady je Izrael žijící v Česku David Bohbot vyprávěl, jak mu jeho dobře integrovaný muslimský známý řekl přibližně toto. Davide, mám tě rád, ale až tady převezmeme vládu, tak tě stejně podříznu. Citát zazněl na besedě s Petrem Hamplem. Zdraví posluchač Michal. Tak pane Michale, tento citát Petr Hampl převzal od Jirky Kobzy.
Já byl u toho, když mu to Jirka Kobza říkal a on se ho ptal, jestli to může používat. Jirka Kobza byl, nebo Jiří Kobza, poslanec SPD a člen Rady Evropy, on je stálým členem Rady Evropy za Českou republiku. Teď jsem s ním hovořil, když byl ve Strasburku a bude tady, myslím, že příští pondělí. Tak ten vyprávěl, že měl, když byl za 16 let své diplomatické činnosti v islámském světě, tak tam měl velmi dobrého známého lékaře. Ty rodiny se kamarádili, byli velice, velice příjemní všechno. Jakmile začalo to známé arabské jaro, tak právě řekl mu přesně tohleto. Neříkal mu Davide, ale říkal mu Jiří, mám tě rád. Ale když na to přijde a my ovládneme svět, tak tě podříznu. A tohle to Jirka Kobza říká na každý besedě. Tak další SMS-ku. Pane Kapole, co říkáte, jak USA lezou do Venezuely, je Ivana. Je to klasický scénář. Venezuela má největší zásoby ropy na světě. Dokonce i Saúdská Arábie je až na druhém místě. A pro Američany je Venezuela červený hadr, jak na bejka. Protože oni musí získat a oni musí vydrancovat. Proč myslíte, že zaútočili na Irák? Proč myslíte, že byla válka v Sýrii? Proč Islámský stát, který Američané vyzbrojili, který ho vymysleli, kteří ho v podstatě udělali, proč první zaútočil na ropné pole a ovládal ropné pole? No, protože tam šlo o ropu. No a tady se snaží Američané udělat něco. Největší směšné je, že ta opoziční strana toho premiéra Guayu, nebo jak se jmenuje, tak že odmítla jít do voleb a teď tvrdí, že převezme vládu v zemi, protože na to má legitimitu. To je asi tak, jako kdyby tady prezident Miloš Zeman vyhrál volby a pan Drahoš předtím řekl, protože předpokládal prohru, tak řekl, moji příznivci, zkrátka se vůbec nezúčastňujte té volby, nechoďte tam, nevolte mě, nechoďte vůbec k volbám. Tak ti lidé by tam nepřišli a on by potom řekl, tak prezident Zeman dostal 3 miliony voličů, voličů je 7 milionů, těch 7 milionů ho nevolilo, protože volilo jakoby protestně mě a já budu prezidentem. Tak to dělá ten současný prezident, premiér Venezuely. Já právě jsem tady hovořil o tom, že bych chtěl sem zase pozvat profesora Krejčího, protože to je politolog, a chtěl bych ho pozvat právě na pořad o Venezuele a podobných případech agrese Spojených států. Takže uvidíme, kdy se dohodneme. Tak. Dobrý den, stište si prosím rádio. No, je stišený. Tak, teď už je stišený, ale předtím jsem ho slyšel. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. Prosím vás, pane Kapale, víte, já mám jednu nevlastní dceru, jo, a ta vystudovala na filozofické fakultě andragogiku. Ano. Jestli víte, o co jde, jo, tak to je v podstatě taková nová kadrovačka. Je to o tom vyučovat dospělí. Vybrala si to sama, my jsme jí to odsouhlasili a tak. A jak to začala studovat, tak se seznámila jako s klukem, který byl na sudce a dal se na lidský práva a tak, takže prostě nepracoval, no, ona tu školu vystudovala a začala nás strašně poučovat. No, vidíte. Já bych jí z toho velice rychle vyvedl, protože... Jak to máme dělat všechno a tohleto, protože ona jediná má pravdu a ten její přítel má také jedinou pravdu
a dokonce po nás chtěli, aby se z nás stali buddhisté, aby jsme byli vegetariáni. A... Víte, co jim řekněte? Přečtěte jim úryvky z toho, jak on se jmenoval, ten ruský chlapec, jak to byla knížka nějaká, Timur a jeho parta, jak oni byli tak uvědomělí socialisticky, tehdy komunisticky, že udávali své vlastní rodiče. A tito lidé, ti mladí lidé, jsou totéž, jenomže v oblasti takzvaných lidských práv, a je to totéž, je to totální vymytí mozku, je to totální zblbnutí ideologií a s životem to nemá vůbec nic společného. Když jsem já chodil na tu samou školu, tak kdyby tam něco takového bylo, tak by nás třeba profesor Ježek snad by udělal deference. To je filozofickou fakultu. Jo. Ale... A taky andragogiku. Ne, žurnalistiku. No, tak to je opravdu rozdíl, no. To já bych teda rozhodně vybírala žurnalistiku, nežli andragogiku, protože opravdu... Tehdy to nebylo. No, to začalo později. No jistě, to tehdy se... Dneska už nemá, opravdu dneska nemá humanitní obory na univerzitách po celé republice, tak nemají téměř žádný význam, protože se tam učí, jak jsem to tady četl, nesmysle. To, dříve to tak nebylo. Ale pane Kapal, ona to byla do té doby, než se vybrala tu školu, to byla tak fantastická holka, hodná, všechno bezvadný. A potom, jo, a ještě jak se seznámila s tímhle tím zastáncem lidských práv, jo, a buddhistou a to, no tak prostě úplně se nám odřizila. Přesně a, tak, a představte a si ještě štěstí. Ano. Pane Kapale, my jsme ji ztratili. Ano, to jsou běžné takové, ne, a buďte ráda, že si aspoň vzala blázna, který dodržuje lidský práva a ne buddhismus, že si nenamluvila muslima a nechtěla tam utíct. No tak víte, co to ještě se může stát? Přesně tak, to je ještě horší. Tak jo. No to bylo ještě snad horší, no. I když on se tak chová teda, jako jo. Oni jsou agresivní, ano. No. Tak to ale je tak. S těma lidma se nemá smysl hádat, panitko. Protože oni totiž, nebo dohadovat, a když jim tam řeknete jakýkoliv argument, podložený všechno, oni ho zkrátka neuznají, protože oni nejsou schopni analytického myšlení. Ne. Oni mají ten mozek naprogramovaný na jeden směr, no. A uhnutí myšlenkové o jeden centimetr nalevo nebo napravo je pro ně asi takové, jako skočit z Golden Gate v San Francisku. Přesně, pane Kapale, a my jsme se 10 let nemohli vůbec stýkat, až když teda umíral její vlastní otec, tak po 10 letech, 14 dní před smrtí ho přijela navštívit. Ano. Ale víte, já jsem tam desla, ale teďko nějaký smutek, jo, ale... Ještě, ne, já vám řeknu ještě jednu věc, která vás trochu rozveselí. Víte, to též tady bylo v 50. letech. Já to vím od svých rodičů, že takhle byli vymítí mladí lidé, kteří vůbec šli proti vlastním rodičům. Ano. Pominulo to. Ano. Já věřím zkušeným a o něco starším lidem, než jsem já ještě, například panu Jaroslavu Baštovi, který tvrdí, že i tento problém bychom měli zvládnout a měli bychom ho během času vyřešit. Já chci věřit, že se nám to podaří všem. No, kéžby, pane Kapale, kéžby. Tak já musím, paní Jitko, končit. Mějte se moc hezky. Naschledanou. Tak vážení přátelé, já se s vámi ještě přečtu jednu SMSku. A to je moc dlouhá. Takže já se omlouvám všem, který jsem nevzal, protože jsem si jich nevšiml, nebo volal, když někdo jiný volal. A teď se s vámi v tomto pořadu musím rozloučit, protože již
za čtvrt hodinky se tady objeví nebo uslyšíte pana docenta Konvičku a budeme se bavit o věcech, které si myslím jsou velmi zajímavé a budou mít vliv nebo budou se dotýkat i naší republiky. Takže zatím se na čtvrt hodinky loučím a pustíme si trochu písniček.